Výstava kresleného humoru Satyricon v galerii města Blanska byla uspořádaná ve spolupráci s polským městem Legnica, které je partnerem města Blanska. Vernisáž se uskutečnila 5. května za účasti ředitele kulturního centra v Legnici Gregoře Štěpaňaka. Satyricon měl zpočátku své existence charakter lokální výstavy vroclavského kresleného humoru, organizované Andřejem Tomialojcem a Robertem Šecovkou v roce 1977. V následujících letech se sformoval do celonárodní soutěžní výstavy. Legnica byla prvním a dlouhou dobu jediným polským místem setkáním umělců zaměřených na satiru. Bez pochyby má město Legnica velký podíl na popularizaci tohoto žánru v Polsku. Od 80. let získal Satyricon status mezinárodního soutěžního festivalu a je otevřen kreslířům, grafikům, sochařům, grafickým designérům i fotografům z celého světa. Naposledy Satyricon v Blansku hostoval v roce 2009, kdy zde byla představena díla z let 1979 až 2009, šlo tedy o retrospektivní ohlédnutí za 30 lety úspěšné legnické soutěže. Nyní jsou v galerii města Blanska vystavena díla z loňské přehlídky Satyricon 2011. Ušetřen nezůstal nikdo, politici, byrokrati, celebrity, agresoři, feministky, rasisté, armáda ani Claire. Výstava obsahuje díla, která vynikají užitím barev a kompozicí, stejně jako řemeslnou dovedností a samozřejmě vtipem. Zdrojem inspirace je pro autory osud člověka lepeného paradoxy globalizace, nacionalismu a sociálního odcizení. Úvodní slovo pronesl Gregor Štěpaňák, ředitel kulturního centra v polské Legnici. Po raz třetí výstava Satyricon trafia do Blanska. Výstava Satyricon je letos po třetí v Blansku. Zjezdila celý svět. Už jezdila celý svět, byla i v Teheránu, byla v Evropském parlamentu. Těšíme se z toho bardzo, poněvadž... Máme z toho velkou radost, nejenom proto, že Blansko a Legnice jsou partnerská města, ale také proto, že máme pro pana starostu určitý návrh. Byli bychom rádi, aby v Blansku vznikl, proběhla soutěž satirických kreseb, která v České republice nemá obdoby. Nevíme proč, protože Češi jsou lidé, kteří mají velký smysl pro humor, ale rádi bychom to napravili a tímto způsobem pomohli. Několik slov o výstavě, kterou tady můžete vidět. Je to výsledek soutěže, která byla ukončena v únoru loňského roku. Vidíte tady asi 200 prací ze 2000, které byly na tuto soutěž poslány, obeslány. Satyricon je jedna z nejvýznamnějších soutěží satirické kresby na světě. Jedna z nejvýznamnějších konkursů satiričních na světě. Myslím, že ta spolupráce bude kontinuována. Těšíme se bardzo na ňu, bardzo ją doceniamy. Dziękujemy również panu staroście za przychylność i za to, że kultura może się w Blansku rozwijać, że dzięki temu korzysta także Legnica. Doufáme, že tato spolupráce bude pokračovat a děkujeme panu starostovi za podporu a doufáme, že se tato spolupráce bude rozvíjet v příštích letech. Děkuji. Vernisáž okořenilo kouzelnické duo Fernando. Výstava Satyricon 2011 potrvá do konce května.